Nedávné krupobytí na západě Čech způsobilo nejvíce škod řidičům a zahrádkářům, ale škody sčítají i některá města. Že mají od posledního krupobytí chebská auta celulitidu je známá věc, ale že došlo k poškození a to nemalému i městských objektů je novinkou. Takový hrubý nástřel dnes mluví o přibližně 3 milionech korun, které máme. Máme to rozděleno v tom majetku do pěti lokalit. V podstatě se to týká lokomotivy, Zimního stadionu, bazénu, hraběcí, co je kuželkárna, a jako poslední je zahradnictví, které v současné době tedy nefunguje úplně jako městské zahradnictví, ale je stále v majetku města, je pronajaté tam ty škody teda jsou takové ještě velkou neznámou. Běžné střechy stašek nebo plechu kroupy nepoškodily, ale ploché střechy na městských objektech jsou z jiného materiálu. Jsou tvořeny polyuretanem, jelikož se jedná o ploché střechy, to je taková trošku jako montážní pěna, kde se nastříká ty střechy, on to potom stvrdne a velmi dobře to funguje jako izolace. Především u těch rovných střech je to výhodné, protože zalede všechny ty praskliny, které tam byly. Bohužel má to jednu nevýhodu, že v případě, že ty kroupy jsou příliš velké, tak prorazí tu vnější pevnou část toho polyuretanu a pak může zatékat to prasklinou dovnitř, no a pak samozřejmě zima by to trhala. Pěna byla použita na třech stavbách, v přístavbě zimního stadionu a v areálu lokomotivy na hale a objektu zvaný Hraběcí. No a pak máme na zimním stadionu rozbité světýky, což jsou vlastně nahoře, ono to teda neprotýká zatím, protože to je dvojité, je to zabezpečené, ale do zimy je musíme vyměnit. V úplně v té horní části jsou takové celá řada takových hezkých světlíků. No a ta poslední část na tom bazéně, tam je severní stěna, a tedy stěna, tvořena takovou, takovou, zvláštní technologií, vlastně je to umělohmotné s takovými bublinkami, takže tak, aby tam byly izolační vlastnosti a bohužel ty kroupy padaly šikmo na tu stěnu. Krupobytí se přehnalo 7 července ve večerních hodinách v Chebském, kdy řada lidí zdokumentovala kroupy velikosti golfových míčků.